Liberální demokracie jako univerzální hodnota našeho světa, v reálu též podpora oligarchie, znečišťování a brutální honičení tohoto světa. Že prý raní táče dá do skáče a bez práce nejsou koláče. Pokud teda neplatíš, že platíš za velkého ekonomického hráče, to pak raní ptáče má svýho soukromého tryskáče a i bez práce jsou koláče. Když totiž vrhneš si rukávy a v klidu olízneš si lžičku od kávy, pokud vlastní slovenský plynovody a seš i plynu prodejce, Gazprom ti snáší zlatá vejce. Pokud do toho málo je slunce a málo je větru a málo je i vody a týpek z východu v časech nepohody rozjede dardy tím, že na svý sousedy začne házet petardy a ještě k tomu jako správnej floutek utáhne plynovej kohoutek, nezbyde ti, než si jen v klidu otřít jeden i druhý koutek a dát si další šálek kávy. Sledovat, jak v časech krize funguje dál magický kouzelný proutek, co mění tví spoluobčany i firmy v dojný krávy. Vedle olizování zlatých lžiček, co máš v prdeli, věnovala se z minulosti jiný dřeně, a to třeba jak se za pár kaček skrze státní poděly dostat k další a další elektřině. Spadlo ti to tenkrát do klína, co? Máchale, asi nějaký vítr, ne? Ty vole, asi nějaký vánek, asi nějaký ve vládě Topolánek? Mít svůj vlastní biznisovej pubertův plánek. Ty vidíš, ale oni nevidí, ani neví, že nevidí. Ty vidíš popředí, jak Babiš řádí, ale kde kdo nevidí, když vzadu někdo řádí, demokracii tím ředí a na cestí svádí. Ty vidíš, ale oni nevidí a Milchvilek též neví, že nevidí, ani nevidí, že nevidí, že někdo vidí. Ty všechno vidíš a moc dobře víš, že nemusíš být v popředí, jak Babiš. To pak lidi totiž volají nepokradeš. Tobě stačí být, jak šedá myš zadyš, pokud v pozadí máš známeš. Mít svůj cíl, ale záměr. Mít sám se sebou nebo se státem díl, že co nejdýl všude možně nainstalován bude plynoměr. Chtít politický mír, ale ekonomicky být upír. Nechtít energetiku z dola peer to peer. Chtít tu být jako prostředník co nejdýl, aby co nejdéle tvoje byla elektřina. A proto je důležitý, aby co nejlépe byla natřena všude tam, kde se dá, mediální fasáda. Co jen do těch novin napíšeme, ty vole, že je super věnovat se transportu plynu, co se týče budoucnosti, že je super věnovat se transportu do plynu. Ne, ty vole, je třeba vytáhnout starou osvědčenou kartu a to, že věnuju se sportu. Že mám tah na branku, že jsem si koupil celou branku, že jsem si koupil celou Spartu, ty vole, že Spartou kámošů za pár milionů sedím a fandím na stadionu, že mám rád míče, že mám rád hodně míčů a co se peněz týče, tak neřešit. Protože i já jsem v 89. držel v ruce klíče. Takže co jen do těch novin napíšeme, ty vole, a kolik pak novin mám jen? Blesk, Reflex, Le Monde, Marianne, OK, aha. A tak v době, když hrajeme avokádo a na Moravě je tornádo, je tu i frajer Govado, který ví, jak si francouzským vínem připíjet na zdraví prostřed klimatického kolapsu, na který stejně sere pes, stejně jako ve Forbesu, stejně jako ptát se na to, co tenkrát ČES, pohoda jazz, stejně jako ptát se na to, za co rozhodl se tenkrát na Slovensku Fico, na co? Dobrý den, pane Křetínský. Jaké to je, pokud vám v soukromém tryskáči lítá otravná moucha u ucha? Podívejte se, já nemám zapotřebí hnát se do takovýchto válek. Mám potrubí, jsem vtipálek. Raději si dám tadyhle další šálek čaje a pojďme se třeba dál bavit o tom, jak důležitá je pro mě demokracie. Nemít otázky na tělo, takže ani nemít možnost posílat novináře do háje. Mít ale furt dál svý vlastní oblíbený ráje, kde ještě nikdo nikdy neokusil jablko daňového přiznání. Jak sáhnout na jejich zisky a nebo rovnou soukromí trysky, když dennodenně přepravují se na schůzky tím, že po nebi plujou a planetu tím oteplujou? Jak věřit v demokracii, kde díky tomu, že mají zisky třeba z čínských fondů, jedou si propagandu, kdy celý Číně zvedají kredit, zvlášť pokud ruka rukou je a partnerem je Home Credit? Jak věřit v demokracii, kde si jedou fosilní lobby a z demokracií sedou si do huby, stejně jako tenkrát, když si jeli své lobby korporáty, co lobovali za kurz cigarety? I oni mají své novodobí Dezinfa.cz, i oni mají své Sputniky a Aeronety, i oni mají názory jak z prdele, jak z doby kazet. I oni chtějí co nejdéle klepat všechno mimo popelníky na parapety a pak jenom ukazovat své pseudo na zelené tapety. Nasrat na pseudo ochranu klimatu či planety, chce to reset. Kvůli státu jako špatně nastavený převodový pádce pak někteří z nich dosáhnou i na dotace. A z evropských dotačních fondů mají leda tak bžundu. Na základě falešný svatozáře si platí další a další fosilní rundu. Jaká je pak vlastně mise Evropské komise, když ne, aby politika nebyla křivá jako šikmá věž v Pize? Jaká je pak vlastně mise Evropské komise, když ne, aby se v kuse otvíraly diskuze nad tím, že pokud se někdo neoprávněně pase na evropský dotační kasy, je to pase? Jaká je pak vlastně mise Evropské komise našeho státu i lidí z ulice, když ne, aby v čase, kdy ještě něco změnit můžem, neplatilo pro oligarchy díky, že můžem. Aby mezi tím, co si staví vlastní Noemovy archy a nadávají na demokraty a na anarchy, nenatírali projekty na zeleno a ještě do toho sdírali lidi z kůže. Mise nás všech je, aby nebylo v pohodě, pokud lidi jako Křetínský v časech krize otvírají šampaňský. Aby se mluvilo o tom, pokud tento člověk uhlí a plyn s dlouhodobou vizí křísí,
že to nemá nic společného s opravdovou progresí. A pokud nechává své firmy nadále v Rusku kvůli zisku, podporuje tím i na Ukrajině ruskou válečnou agresi. Podporujeme rozvoj technologií, ať už jde o rozvoj sítí anebo baterií, a pod energetickou centrálou, jakožto demokratickou veřejnou kontrolou, podporujeme i komunity, družstevní podniky a obce, aby co nejdříve v jedno splynul občan jako spotřebitel i občan jako výrobce. I Pavel Tykač jako vrchní uhlobaron říká, že energie jsou lidský právo. Dejme tak lidem právo, aby o svém právu mohli rozhodovat sami. Stejně jako tomu mnohdy bylo za první republiky. Ať už je to plynobaron, uhlobaron nebo jiný baron kvůli lidem, jako je Křetínský, ať už je to ten, anebo on, volný trh myšlenek z řetězů se utrh. Tyhle lidi mají možná navrh, ale nemají na tepu doby prst. Když mají v rukách moc, plyn, anebo uhlí hrst, nejsou symbolem rozvoje, jsou symbolem brzd.